dojde k obrovskému rozmachu celé lokality, která v současné době, a já to tady přiznám, je velmi nevábná. Městská část získá moderní úřad odpovídající 21. století a zbaví se současné roztříštěnosti svého úřadu, který je provozován na mnoha místech po celé Praze 8. Zmíním jenom zatím ve stručnosti objekt Bílého domu, zmíním provizorní Tesco objekty, které dříve sloužily jako ubytovna. Dnes tam sídlí nezanedbatelná část úřadu a tyto objekty jsou opravdu nevyhovující a neodpovídající dnešním standardům. Část úřadu sedí v Grábově vile, jde o velmi reprezentativní prostory, ovšem o prostory nevhodné pro umístění úředníků. Je tam velká zahrada, jen tak pro představu, například jenom údržba zahrady kolem Grábovy vily stojí ročně kolem 1 000 000 Kč a to jsou určitě prostředky, které by naše městská část uměla vynaložit daleko efektivněji. No, je to projekt, který je skutečně mířen hlavně k tomu, aby Praha 8 získala aby získala vůbec nějaký pevný centrum. Aby to centrum bylo identifikovatelné s tou čtvrtí, aby bylo pro celou Prahu jako celek velmi teda přehledný a čitelný, snadno nalezitelný, samozřejmě i pro občany Prahy 8. To znamená, podařilo se najít křižovatku, která dlouhodobě aspirovala na to, aby tam veřejná funkce tohoto typu vznikla. Myslím, že Praha 8 udělala velmi dobrý politický rozhodnutí, že to místo neprošustrovala, že ho použila pro svý účely, pro výstavbu právě tohohle z toho prvního domu městské čtvrti Praha 8. To znamená radnice a k tomu přidružený podpůrný komerční prostory s funkcemi, teda, které jsou veřejnosti velmi snadno přístupné. Co byste vypíchnul jako nejvíc, nebo na co se těšíte, nebo na co nejvíc by se měli těšit občané Prahy 8? No tak těším se na to, že získají úřad, který bude pohodlný pro vyřizování jejich občanských záležitostí, že nutně teda nepůjdou jenom do nějakého úřadu, ale půjdou do veřejného prostoru, kde se třeba budou moct potkat i s více lidma, nastoupit pohodlně do metra, odjet za prací třeba do Prahy 13 nebo to je jedno. A to znamená, prostě budou mít veřejnou budovu typu radnice na veřejném prostranství, který má všechny atributy právě toho snadno nalezitelného a pohodlného občanského prostoru. Hlavní ideou tohoto projektu je otevření koryta Rokytky v tom prostoru Elznicova náměstí, to znamená to koryto Rokytky, které bylo, jestli se nemýlím, ve 30. letech přemostěno nebo zakryto, bude otevřeno. Jestli byste mohl popsat projekt rekonstrukce Elznicova náměstí? Tak Elznicovo náměstí dnes vytváří takový nedefinovaný prostor, který, řekněme, není ani náměstím, ani parkem. A naše snaha je využít vlastně potenciál, který tento prostor má, a udělat z něj reprezentační prostor Prahy 8, kdyby jsme chtěli navrátit do tohoto prostoru život a zároveň odstranit překrytí betonové, které je nad korytem Rokytky. To je vlastně hlavní cíl náš. Jak to vypadá s politickou podporou této rekonstrukce, tohoto projektu, vůbec projektu Palmovka, projektu Elznicova náměstí? Tak já předpokládám, že projekt Palmovka politickou podporu určitou má. Je jasné, že v minulém volebním období to byl projekt relativně kontroverzní, nicméně tady koalice na Praze 8 se na tomto projektu dohodla, je o něm přesvědčena, bude ho realizovat. Je to projekt, který je pro městskou část jednoznačně přínosný. Předpokládám, že to i ostatní politické strany pochopí, protože argumenty, které proto máme, jsou neoddiskutovatelné.